Nazdar lidi a vítejte u dalšího dílu Ušíleného Spajka. A je to tady. Tak týden volna je za mnou a už se na to můžeme vrhnout. Samozřejmě předtím, než začneme hru, tak mám několik novinek, několik věcí. V popisku videa bude link na můj další kanál. Není to nový kanál, je to takový starší už nějakou dobu, jenomže dlouhou dobu nepoužívaný. A je to kanál, kam dávám videa. Ne herní videa, ale normální, co natáčím. Všude okolo, když někam jedu, tak prostě něco natočím. A takže říkám, budu tam vydávat zase, no spíš takhle, začnu tam zase vydávat nový videa. Teďka byla novinka, byl jsem v Bione, jak jsem říkal už předtím, a natočil jsem na to video. Já nevím, na konci měsíce jedeme do Verony, takže to bude další video. A pak budou ještě nějaké věci, které mám naplánované, ještě ty věci, které nemám samozřejmě naplánované, to bude zajímavý. Další věc, rozhodl jsem se let's play natáčet po 30 minutách. Neříkám, že jsem je nikdy nenatáčel, jenom ten třetí byl trochu delší, jelikož to byl takový na rozloučenou. Ale jo, rozhodl jsem, že to bude prostě kolem 30 minut. Když tak mi řekněte, jestli to je strašně dlouhý, nebo je to strašně krátký a chcete další. Bohužel, pokud já vím, tak my tady nemáme žádný český titulky. A nejsem si ani jistý, jestli jsou někde. Když je někde najdu, nebo když o nich víte, že jsou český titulky na Dishonored, tak mě klidně pošlete. Ale nevím, jestli si nějaký oficiální... Možná bude, možná nebude. Podívám se potom, uvidíme. Další věc... Co byla další věc? Jasně. Chystám hodně brzo začít další sérii, která... Tohle je čistě taková reklama, jo, prosím vás. Bude to o tom, bude se to nazývat asi něco jako 5 random klíčů, nebo 5 náhodných, no 5 random je lepší. 5 random klíčů, což bude série věnovaná v podstatě těm balíčkům 5 náhodných klíčů, který můžete najít na G2A, na Kingwinu, na těchto marketplace, na těchto trzích. A o co jde, je to v podstatě koupíte za 99 centů nebo 2 eura, záleží kolik si kupujete. 5, 10 nebo 1 náhodný klíč. Dají vám prostě pack a tam máte zcela náhodný klíče a vy si je vyredeemujete a dostanete nějaký random hry. A na toto budu dělat sérii brzo, kdy budu hrát všech 5 her a pak z nich udělám v podstatě krátký video, kde budu ukazovat ty hry. Uvidíme, jak to půjde. Vím, že ještě nemám žádný logo, o to se nebojte, o to se furt starám, vymýšlím. Zatím by nic special nenapadlo, bohužel, ale brzo. A intro taky zatím nemám. Už ho dělám, takže buď to bude na příštím díle, možná na tomto díle, to nevím, možná ne, uvidíme ještě, ale spíš to bude na příštím díle. Jinak samozřejmě ta série 5 náhodných klíčů bude asi jednou týdně, jelikož přece jen hrát 5 her, každou hrát prostě hodinu a dělat jakoby let's play na to se nedá dávat za den, když ještě k tomu mám jinou práci, tak to budu dělat, prozatím to bude jednou týdně a těšte se brzo. Dobře, to stačí, už jsem se vyklábosil dost a můžeme se vrhnout. Zapínám 30-minutový, jo, ono už to je zaplý, dobrý. A jdeme na to. Udělali jsme asi první nebo druhou misi, že jo? A teďka se vracíme
k těm lojalistům. Uvidíme, no. Domové, krásný domové. Admiral Havelock and Lord Pendleton are in the courtyard. I expect they'll want to congratulate you. No samozřejmě, zabil jsem Campbella. Zabili jsme Campbella. A hele, Kalista. Zachránili jsme jeho strejdu, že jo? Tak ta by z nás měla mít radost normálně. Dobrý. Jdem. Thank you, Corvo, thank you. My uncle's a good man, and one day he'll prove it. Here. I know you did this for the right reasons, but I want you to take this as a reward. It's an old heirloom one of my aunts gave me. Děkuji ti. Moment, dostali jsme. Váže nám dala 100 coinů a řekla, že to je... Nebo jsme dostali runu, já nevím, kolik jsme měli run, netuším. 2? 1? Já mám teďka 3 runy. Co si vylepšíme? Blinka? Teleport? Nebo... Co udělá agility? Agility nám udělá zrychlenou rychlost. Zrychlená rychlost. Krysy. Zastavení času. Bože, tady je tolik věcí. Já nevím jak vy. Co udělá tady to? Tohle udělá... Já si už nepamatuju. Neptejte se mě furt. Jo, jasně. Ne? Jo, jasně, že můžeme vidět security systémy, bezpečnostní systémy. Ty jsou bezpečnostní systémy, to jsou jakoby kamery, ale tady kamery nejsou, ne přeci. No, to nebudu dělat, asi udělám teleportaci, když už mám ty 3 runy. To vyjde úplně přesně. Nebudeme se tím obtěžovat. Bone charmy máme něco, nemáme nic. OK. Dobrá. Tak se jdem podívat. Jo, dala nám 100 coinů a říká, že to je... Že to je... heirloom. Dědictví od její matky. To je velice štědré. Nevím, jestli to přímo chceme, že to je něco pro nás, ale... Pojďme. Somehow you took down the High Overseer Campbell against the odds. I knew you were our man, Corvo. With Campbell gone, we've hurt the Lord Regent immeasurably. And with Martin back, we'll have the finest strategist alive. The Lord Regent must be shitting himself in Dunwall Tower. Yes, and Campbell's journal, let's not forget. Our hope is that in these encoded pages, the location and condition of Emily Kaldwin can be discovered. Our entire movement will mean nothing if we can't place the rightful heir on the throne. We must act fast. No doubt the Lord Regent is holding Emily somewhere, waiting to reveal her, to step out as the hero and further cement his regency. If he doesn't bring the young lady forth soon, there will be infighting among the nobles as to who should succeed the Empress. Yes, time is against us. But now you should take a well-earned rest, Corvo. We will decipher the contents of the High Overseer's journal and share them with you later. Ne, ještě ne. Ještě se půjdeme podívat po okolí, co tady bude. Jinak to mě zaujal ten efekt, co používají na výstřel z té zbraně, pistole normálně. To vypadá jako nějaký ohňostroj, teda. Jsem si říkal, co to je. Jinak. Já slyším, ale nevidím runu nebo bone charm, ale vůbec netuším, kde to je. Proč já nikdy nevidím žádný bone charm a přitom ho slyším? Tahle šipka ukazuje na moji postel. Somewhere in the basements below, hound kills hound, and money changes hands. Neříkejte. Pejsek zabíjí pejska.
Oh my god, to jsou lagy. To se mi věc nelíbí. Máme tu lagy. No nic. Chcem si s tebou popovídat. Welcome back, Master Corvo. Nazdar, nazdar. Lídio. I know your sort. Most of my men that'd been in Coldbridge prison. Well, they had a bit of a rough side to them. I've made my mistakes. Zná naše typy, typy naší, naše typy našich, To je jedno. To je jedno, už jsem mi zapomněl, co jsem chtěl říct. Do you mean to tell me you don't know how to curtsy properly? Neříkej. I was never in service with a noble. That's not an excuse. No, páni, You přesně need to tak. learn proper decorum. Vole si. The Hound Pits has seen a few lords and ladies in its day. If they were here, Stydět by se I měla. expect they didn't want to be recognized. Stydět. Never mind that. Lord Pendleton ought to be shown the respect he deserves. Přesně He tak. doesn't require it, but he notices. Yes, sir. Sorry. A já Even taky. so, have you forgotten we may soon be guarding a future empress? You will be in the presence of the most important person in the entire known world, and you don't know how to curtsy. Už to zase přeháníte. Zapomněli na mě. Zapomněli na mě. Beze mě by žádnou princeznu ani nehlídali. Ti mě urazili docela dost teda. A ano, vím, že mám málo zdraví. Neříkejte mi to pořád. Jdu se vyspat. Dáme si nějaký rum, vodku, nebo elixír. Přesně ten elixír. Sokolovský elixír. Si vezmeme 10 zlaťáků, nebo coinů. Tak jo. Jasně, Martin se přidává k nám, nebo k lojalistům, ne k nám, já nejsem lojalista, já jsem já, Corvo není žádný loyal. To, že jim pomáhám, neznamená, že jsem loyal. Taky lojalisté jsou, že jo, nejsou zabijáci, já jsem zabiják. Ano. Potřebují mě a já asi potřebuju je, no. A tak to neznamená, že to je špatný. Je to vzájemná pomoc. Knížky nechci. Ty knížky jsme už četli? Já nevím. Jsme tady? Who knows? Zaťák. Už někde zaťák? Ne? A to je dole v podzemí. OK, tak jdem dolů do podzemí. Nebo jdem počkat nejblíž. Golden Cat, not as a patron. I designed some special Tak ne. blueprints. If anyone is curious. Don't. I brought you tea as a courtesy to a colleague. I won't make that mistake in the future. Přesně I'm tak. sorry. I only thought. Never mind what I thought. To je paranoid. I have Piero. to get back to the Admiral. He has news for me. Piero a Kalista, ti dva se nezdají prostě, to jsou... Pojď sem, Piero. Corvo, my friend. Do you need ammunition or weaponry? Would you Obojí. like me to craft something for you? Přesně tak. Vše, co si řekl, je správně. OK. I když počkejte, lidičci, liďové. Aha, já mám 385 goldu. To si moc dobře nevedem, to si vůbec dobře nevedem. Co nebudem dělat? To je špatný. Dáme si bolt capacity a koupíme si více boltů. Tak, to by nám mělo stačit prozatím. A jdem se podívat za admirálem. Že mám ten double jump vlastně, to je dobré, vědět.
Hello, Corvo. Nazdar. I expect Martin will be joining us shortly. I hate to start your day with such a strange matter, but the servants heard something last night, moving through the storm drains beneath the building. Most likely a weeper, the poor bastard. There's no hope for them once the plague gets that far along. Nothing more than a shuffling corpse full of sickness and insects, if you ask me. I appreciate you investigating, just to be sure it's not a nosy guardsman that's getting too close. Here's a key to the hatches. I'd send a servant down there, but they'd die of fear on the spot, I'm afraid. Maybe Piero can concoct some sort of sleep poison for your crossbow if you want to go that route. Vážně, za tohle chci víc zaplaceno. Jsem zabiják, nejsem uklízeč. Oh, bože můj. Jdeme to. Jdi. Tak jo? Super. Haló? Je tu někdo? Oh. Nikdo? Počkejte, tady bychom měli mít přesně tak, ty runy. Jej. Tady budou určitě ty runy. Tady nebude žádný nějaký výpr. Tady máme dveře. Yes. Tamhle máme tohle. Ať je to cokoliv. Peníze, to jsou peníze. Vím, že to jsou peníze, mlčte. A samozřejmě... Medar! Jen si tam zvracej. Já si tady vezmu. Ups. To měla být lava. Nic moc. Já vím. Ta je už lepší. Ta už je lepší. Nic. To je hrozný. Tihle výpři vůbec nic nemají prostě. Já mi to k ničemu zabít jen. Ancient Note. Omlouvám se, ale nebudu zde pro další setkání. Dalšího setkání. Nebo vůbec. Jasně, co se tady stalo není přirozené a dělá se z ní špatně, nebo dělá se z něho špatně. Dělá se mu z toho špatně, nebo jí z toho špatně. Budeme genderově neutrální, nebo víme? Nevíme. Netušíme, jestli je to holka nebo kluk. Klid. Jasně, zanechal jsem tu výsledky naší práce, abyste si ji ponechali. Jasně, ale očekává, že krysy to vyžerou, tu práci vyžerou dřív, než se vrátíme. No, měla pravdu. Sice to nebyly krysy, kdo to vyžeral, ale hádám, že to nebylo určeno na... Víš co? Každopádně, máme tu ještě něco? Nic? Ok, tady jdem. Co je tady? Nic? Vážně? To se mi nezdá. Ne? Fakt nic? Fakt to udělali takovou uličku prostě. Abychom ztratili čas, přesně tak. To bylo určitě kvůli tomu. Ztráta času. Viděl jsem něco? Neviděl jsem nic? Bylo to šipka. Okidoki. Tady máme něco, nic tu nemáme. A tady asi... You went down there in the sewers? Jo, šel jsem. I thought I heard a weeper in there earlier. You're probably the bravest man I've ever met. Overseer Martin has arrived. He's with Admiral Havelock now. They want to talk to you. Už se mi ten nejstatečnější, to je
Nechte toho, jo. Nechte toho. Už se začínám červenat. Corvo, I trust you remember Martin, an overseer before and perhaps again someday soon. Myslíš to, který jsem zachránil? Indeed, you've given us a glimmer of hope, Corvo. Because we've gotten what we wanted from Campbell's journal. You've done it. We know where Emily Kaldwin is being held. The Golden Cat, of all places. A bathhouse for aristocrats. Little better than a cursed brothel. But there's an unfortunate twist. It appears that Pendleton's own kinsmen stand in our way. The twins, Morgan and Custis. Not only are they controlling Emily, but they have the controlling parliamentary votes we so desperately need. Yes, the Pendletons have to die. But most importantly, Emily must be brought here safely so we can protect her until the Lord Regent and his entourage have been dealt with. Okay. Pendleton's waiting for you on the dock. He's asked to brief you personally. I think it's best. Tak jo, tak jdem na to. Vždycky jsem tady tu misi měl nejraději ze všech těch misí, myslím. Tady to byla prostě moje jedna z nejoblíbenějších misí, jelikož, já nevím, líbí se mi to místo, se mi líbí strašně. A je to strašlivě veliké místo a je tam strašně moc možností, jak všechno udělat. Sice je to všude tak navržené, ale to prostředí je zajímavé. Je velice hezké. A moment, if I may. You may. Určitě. I've asked to speak to you myself. You see, I'm sending you to kill my older brothers, Morgan and Custis. They're horrible men. To ty taky. It's true, as you may have heard. Cruel beyond words. No. Further, my brothers are close allies to the Lord Regent, and as long as they are in Parliament, we cannot gather the votes we'll need to stop the Lord Regent from further consolidating his power. These days, they're best known for exploiting their favor with him to cheat others out of their wealth. Let's just say that not every family evicted in quarantine for having the plague actually has the plague. I warned my brothers in every way I could. I really did. But they never did listen to me. They'll be at the Golden Cat tonight at their usual revels. They'll be protected by the City Watch, so it'll be dangerous. Now go. Please do it before I change my mind. Jen tak. Žádné další informace, třeba Corvo, nezabíjej moje bratry, prosím. Ať už to jsou jakkoliv hrozní lidé, jsou to mý bratři, nemohu po tobě chtít, aby si zabil. Prosím, nezabíjej je. Vážně mi řekneš, jdi a udělej to rychle. Zabije brutálně a co nejrychleji, protože jsou to strašlivě špatní lidé. A všichni o tom vědí, i já o tom vím. A je mi to jedno, jelikož já jsem taky špatný člověk a nevím, co dál říct. Ten pohled plný viny. Já tě vidím do tvé duše, tě kdekoliv. No nic. A ty, Martine, chceš nám něco říct, Martine? Martinku, nic? No, OK. Nemáme nic, že jo? Nemáme žádný peníze. Máme 75 korun, nic moc. Počkej, máme 2 runy. To je pravda. Co si dáme teďka? Dáme si... proč ne? Nebo ne? No, proč ne? Zahrajeme si tady s tím. A to dáme... 6. OK, podíváme se, kolik je. Určitě můžeme tu misi začít. Jdem na to, lidi. Vezmeme si masku a jdem. I'll take you to the Golden Cat when you're ready. Jo, I've taken Lord Pendleton enough times, believe me. Let's do this. Takže loyalisti věří, že Emily je v tom Golden Cat.
což je budova, kde jsou bratři, který máme zabít. Nechte to. Jasně. Jsou to jeho bratři, který nemá rád a my je máme zabít. OK. Jdem na to. Pověz nám. You'll have to go the rest of the way on your own. The entrance is near Holger Square. The main thing is to make sure that little girl, Emily, gets back all safe and sure. Them two Pendletons are there, so I'm guessing there'll be a lot of guards. Slackjaw might have some ideas on helping you get inside the cat, if he don't kill you. This here's his territory. He and his Bottle Street gang hole up at the old Dunwall whiskey factory. They sell the elixir that folks use to fight off the plague. I'll lay low, but keep an eye out for you and the little lady you bring him back. Good luck to you. I know Emily must mean a lot to you. Jo. Tomu můžeš Be careful going up the street, Corvo. A river hand I know pulled up alongside me last night and said there's one of those watchtowers on the cliff. Tak jo, dostaneme se, takže tady v tom díle asi stihneme, ukažte. Jo, tady v tom díle stihneme asi jenom to se dostat jakoby k tomu Golden Cat. Takže uděláme tady tu první část a pak tu druhou část necháme na příští epizodu, nejspíš. Já to nebyl. Ne? Já myslím... Oh, shit. Ne? Ups. To jsme nechtěli. Upsi. to jsme jaksi neměli dělat. No, to je jedno. Dobrý. Tak. Hey, stop it. Oh, to je super. Okay. Proč? Co? Pojď tam. Tak. Chci nic říkat, ale... Každopádně. Jdeme... sem. Pak sem. Jdeme si zabít tady toho tímka. Ups. Tak to bylo teda... To bylo teda neočekávané. OK. Pak... Oh. Někdo tu je. Slyším kroky. Hallo? Seen anybody with signs of the sickness? Another night, another patrol with you. Oops. What's going on there? Si mě! Zemři! Tak. Já myslím, že ho minul teda. Já myslím, že ho tou dýkou minul, ale... Jistý si tím nemůžeme být. Nemůžeme být nikde. Já ho musím zabít. Ne, to jsem nechtěl.
Je to tam. To je taky hotovo. Já myslím, že tam to taky můžu. Badum, badabam, bam, bam. A to bylo hezké, to bylo hezké. Pojď i ty. Pojď mi i ty. Ne? Tak, prej jsem ho minul. Ups. Já mám takový pocit, že tady nikdo zase. Furt mě tu ruší. Ups. To nevím, jak jsem ho minul. To taky nevím, jak jsem ho minul. A všichni jste mrtví. Děkuji. A je to. Je to lidi, v pohodě, v klidu. Co je? Vážně, tady najdu asasína? Proč je tady asasín? Já jsem tady jediný asasín. Jo, oni jsou tady vlastně. Jo, tady. Tak jsou. A tam je. Já ho viděl. Já nevím, kam šel. Myslím, že šel dolů. Sakryš. Ups. Pojď sem. Messi. Pojď ke mně. Počkej, můžeš. Pojď. Okay. Kam jsi šel? Kde je? To jsem neměl dělat, já nevím, kde je totiž. Pojď si dát skleničku vína se mnou. Říkám ti, pojď sem. Vidíš? Ne? Tak prej. Prej nechce víno. Ti vrazi. To je hrozný s nimi, to je... Nechtějí víno. Jim dám nechtít víno. Víno je... good. Co uděláme? Jak to uděláme? Poslechneme si, co od něm říká naše srdíčko. Nebo srdíčko té věci. Divné věci. Však víte. Jdem na to. Pojďte, hoši, pojďte. Nebo hošané. Myslím, že byli 3. Nevím. Nebo... jednoho jsme zabili, přesně tak. Kde seš? Čemu jsem už nechce, co? On je tam. He is loyal to Daud, yes. But there is something else. Something. No, I cannot see. Pro jednou srdce nemůže vidět. If only it could be harnessed for something other than death. Přesně tak. Takže, jdeme si trochu zahrát. Dáme si... Wow, what? Zemři! Tak, děkuji. Tak to bylo trapný, já vím, ale shut up. Jsem přímočarý člověk. Nechte mě bejt. Nerad vymýšlím nové věci. Jelikož... Ježišmarja. Jsem říkal, že jsme byli 3. Jsem to říkal, já to říkal. Ale v klidu. Všimli jsme si ho dřív než on nás. Ani ne, ale shut up. Zemři. Děkuji. Dejte mi tyto všechny věci. Co všechno tady je? Ještě tohle.
Přesně tak. Skleničku nechcem. Ta nás selhala. Au, moje ucho. Všechno mi začíná. No, ok. Tak jo, jdem dál. Kam jdem? No a teďka je otázkou, jdeme tam, anebo jdeme... Já na to veču. Žádnej Slack, že nebude. My tam chcem. Víte co? My můžeme udělat ještě toto určitě. Ještě zajdem sem. I když tady vlastně ale nemůžeme nic vyrabovat, jelikož... Ne. Nechci. Pohoda. Ups, někdo si mě všiml, ale nevím kdo. Tady nikdo není. Okidoki. Děkuji, 300, co se hodí. Many se vždycky hodí. Many se hodí vždycky. Šera. Pašte. Kde pak jste? Jste tady? Já myslím, že jsou tady. Je to. Pohoda. Jo, ale já nemám ten kód. No jo, to je pitomý. To je špatné. No tak to je na nic. No nic, tak jdem. Jdem si hezky. Zajdem si. Děkuji. Za penízky. Pane Buntingu. Tak to jo. On se to neobtěžoval se, ale trpěl čekáním to, až se otevře to zlatá kočka. Pardon. To jste neviděli, ani neslyšeli. Shut up. Ano, takže všechno je v pohodě, všechno je uklízeno, čisto, od shora dolů, od zdola nahoru, všechno je v klidu. Jo, že se o něj můžou postarat. Half the girls. OK. No nic, prostě jsou tam holky. Máme se na co těšit, lidi. Máme se na co těšit. Takže já, jelikož už se tak moc těším, tak jdem tam, že jo? To vůbec nehodlám řešit. Opa. A jdem. Rychle to proskáčem, jelikož už je čas. Ježišmarja, kolik lidí, jo. Tak, Golden Cat je tam, ale on byl nějaký vstupy tady, že jo? Myslím. Přesně tak. No nic. Každopádně jdeme sem. A jo. Těšte se na další díl. No, já se těším, nevím jak vy, já se těším. No, dům zábavy a zábavy. Shut up. Zábavy pro aristokraty. Tak a pokračování necháme na další díl.
Díky všem za shlédnutí, potěší samozřejmě like, komentáře všeho typu, jakéhokoliv typu. Taktéž sdílejte, jestli chcete. A jestli vám to líbilo, tak subscribeujte, ať vám neunikne další díl a další série a všechno, co plánuju pro vás. A samozřejmě opakuju, jestli chcete, tak v popisku videa budete mít link na můj druhý kanál, kam dávám vlastně videa vážnějšího typu. Takže tak. No nic. Uvidíme se v příštím díle. Čus.